Dobrý den. Dobrý den. Vítáme vás u 25. hledání pozice na mapě pomocí webové aplikace kdetosakra.cz. To řekl, ani se nenadech. Za chvíli to budu mít aspoň. Nebude to zdržovat, jedeme. Já se omlouvám, ale mám tady víno, takže pokud občas v záchvatu hry budu mluvit s plnou pusou, tak se omlouvám. Jinak jsme zrovna koukali na díl od Dušana Majera, jehož kanále, kde pak jsme, najdete v popisku videa. A byl ve Vítkově. Byl už jednou a my jsme tam už byli taky, což je docela náhoda. Ve Vítkově je tady nějaké centrum. Ale Dušan si vzpomněl. My bychom si rozhodně nespomněli, kde to že jsme. A hledali bychom to už po třetí znova. To jo, no. Mají tady kop. Já bych jela možná, podívej se doprava. Jsou tady koleje. Tak tam bude taková boudička. Počkej, ne, to ani není nádraží, to je jenom zabezpečovací technika. Kdybyste slyšeli mňoukání, tak máte něco v hlavě asi. Sputnika. Michal David. Počkej, Brno. Kde vidíš Brno? No, tamhle na Michala. No, ale to může být daleko, viď? Může být daleko, ale to je sklípek. Ten je pěkný, no. My žádný mňoukání ale neslyšíme. Ah, výborně, to nepůjde přečíst. To jsou 2.15, to nepůjde přečíst. Ne, ne, ne. Ani náhodou. Ještě špatný světlo. Možná ještě z druhé strany by mohly být nějaké. Chňo, chňo. To byla nějaká cedule. Akcent. Metaka. Nic z toho neznám. To ne, no. Hospůdka. Mají tady normálně otevřená hospoda, to už je historie. To normálně, no, to je 2015. To nám nebudete věřit, ale kdysi v minulosti existovaly zahrádky a hospody, do kterých lidi chodili mohli bez si tam růše, sednout. Mohli si tam sednout a společně jedli a pili. A nebyli v jedné rodině. A to je absurdní. Čímž nespochybňujeme opatření, naopak. Ale my je dodržujeme, ale doufáme, že se někdy ještě vrátíme do těch hospod. Tak kde je Šikův mlýn? Šikulův mlín? Šiklův. Šiklův, to mi něco říkáme. Vester. My máme kolegu Šikulu, zdravíme ho tímto. Ten na to určitě koukat nebude. Tak to ale je jeho mlín určitě. On je sice geograf, ale má děti, takže nemůže nic dělat. Jenom se stará o děti. Hele, cedulka. Bystřice nad Pernštejnem. No to je u toho Brna, někde. Bystřice nad Pernštejnem, to bylo pro A jak je daleko? 4 kilometry. A my nevíme stále, kde jsme. A ještě počkej, ještě rovně tam bylo něco. Dolní Rožínka, 3 kilometry. Dolní Rožínka. Rožínku bych si dal, co si budeme povídat. To je Dolní Rožínka, to mohla být Roždá, vzhledem tomu, že tam vedlo. Jo, to jo, no. Počkej, koukneme. Kostel jsme neviděli. Ale jsou to 3 kilometry, jo. Takhle. Jo, Dolní Rožínky 3 kilometry. Rovně. Tady musela být hospoda. Je tady hospoda. No, ale těžko říct. Je to Zadka, to bylo něco jiného. Pojďme zjistit, kde jsme. Bývalá škola. Tam. Co? Ne, nic, dobrý. Tam bude přejezd. Nádraží. A nádraží. Tamhle je nádraží. Měli jsme to nádraží. Myslíš? To bychom to hned našli. A rovnou bychom to tam zapíchli. Zpátky. Bylo to hnusný komoušský nádraží, ale mega hnusný komoušský nádraží. Rožná. Pak je to Rožná. A je samozřejmě zavřený. Pardon za ten moravský akcent. Mě to nějak ujelo. Každopádně, jo, my jsme tady na hra. Jo, přesně tady jsme. Váha. Jo. Tak, byli jsme v Rožné. Ten plech tam. No jako krásný, takhle daleko jsme to dospěli. Já si tady ukradnu taky víno. Tak dům zbe... Wow. To je tak 2000. To je divočina. Takovýhle divočiny vznikaly všude. To je Morava. Tam byl nějaký úřad. Tady je kostel. Nákupní centrum. Wow.
Ježíš, to je teda. A to asi Hodonín nebude. No, ale bude to jako u Hodonína. Já vždycky zapomenu, kde Hodonín je. Hodonín. Já nevím, kde. Víš? Nevím. Hodonín. Já jsem doufala, že to víš ty. Proto jo, jsem tak jasná. Já jsem v Hodoníně dokonce byl. Hele, tady dole. To je přece u hranic. Á, no jasně. No. Tak, teď už jenom, to myslím, že mohli být v Duměnech. Těžko říct. Mají Duměny kostel. Nemají. Duměny mají jenom sídliště, hele. Tady mají, jo, tady mají kostel, ale ten je úplně jinde. Horní konec. Tak to byl jen takový jako výstřel z mlhy. Není to přímo Hodonín? Kulturní dům. Ty kameny tam. To asi nezjistíme. Asi ne. Jo, tady je ten kostel, vidíš kostel. Znamenám, tady je ten kostel, to není on. No, to křepá, to není on. Ne. Jestli pak tady má ještě jeden kostel. Nemusíme být Hodoní. Nemusíme, jenom se koukneme. Kostely jinak došly, tak tím je to vyřešené. Není to na tom náměstí, to není vidět. Ale benzínka. Tam máme znak Delvity. Hele. Delvita není v Čechách od roku 2007. No tak proč? Ale Hodonín 13? Možná. Tamhle ještě nějaký Podín, Udín, Ponín. Nás spíš zajímají tohle je Josefov. Po 423. Co myslíš? Bude tu, hele, tady je. Josefov 2. Počkej, kam vede? Ta vede do toho. Možná taky na druhou stranu, hele. No toho Hodonína vede. Jo, jo, ale nepokračovala tady. Hele, tady je Josefov. Josefov. Ten je jenom 2 kilometry doprava. V Prušánka. Mohli bysme. A nebo Lužici, tam vede trať. No ale my jsme trať nepotkali. Ne? Ne. Jsme jaká u benzínky někde? Ne. My jsme se vrátili ke kostelu. Ale benzínka tam taky byla. Tady. No a tady není. Se podívej ještě vedle do té obce. Tady dolů Prušánky. To nevypadá moc. Nevypadá, vědě. Ale je to ono. Je, no. No jo. A tam je kulturní dům taky. Prušánky. Tak se postavíme mezi kulturní dům a kostel. To je sámoška tohle. To už si dal moc daleko. Jo. Kulturní dům byl vedle. Jo. Tohle je kulturní dům, jo? Ne, ještě. Tady je utopený. A. Tam jsou ty kameny divný. Tak Prušánka. Tak jsme navštívili Brno. Prušánky, pardon. A Prušánky. Tak, to vypadá na něco většího. Vypadá, no. Skoro to vypadá jako Hraždovice. A to nejsou. Tyjo. To vypadá jako Jindřichův Hradec skoro. Ale no, ten taky nebude. Taky není. Nebo Písek. Písek to taky není. Písek nemá kostel takhle. Nemá, no. Tyjo, tady to je hnusný. Jako takový hezký náměstí a takhle to... No, takhle pěkný kostel, tyho, ty takhle to zkazil. A já jsem všechny ty větší města jako proslídil. No vidíš to, tam nemají náměstí. Má jenom na takový pěkný náměstí parkoviště. A je to prostě hnusný parkoviště. Hle, tady je průchod to. To je falešný kus. Jo, jo. To je dobrý. To vypadá, že je pro pěšáky. A se u tem... A kde byla ulice u templu? A my jsme tam byli. Nebyli. Byli. Ne. Jo, jo, jo. Ne. Koukej. Písek. Ne. Písek. Ne. Ne, tak to jsme byli. To kde to jsme? Písku. Písku nejsme. To není Písek. To vypadá jako Žatec. Ale takovýhle kostel v Žateci není. Taky není, no. Ale líbí se mi tu. Je tu pěkný, no. My si to zjistíme, kde jsme. Tak takový to, jak tam bylo to nádraží kulatý, jak se nám líbilo. Mám pocit, že jsme tady už byli.
Moravské Budějovy, tak, tak jsme tam tady jsme nebyli. nebyli. Děsná police. Dačice. Tady je děsná police. Děšná a police. Já mám Moravský. A nevím teda, kde je police. Dačice. Vidíš? Kde je police? Ne, já se ptám, kde je police. No nevím. Dačice, Želetava. Dačice. Dačice jsou známí. No, aspoň oblast. Bítov. 18. Padá to tu zajímavě. Kino, ale ten wow. Obchvat, to je hustý. Hustý. To muselo dát hrozně práce. Ale normálně, že my tyhle baráky nemáme rádi, jo, ale tohle mi přijde fakt dobrý. Tohle je dobrý, no. No to je normálně, jako nebudem se bavit o tom, co tam pravděpodobně stálo, ale opravdu se snažili a vyšlo to. Dneska by ho takovýhle nepostavili. To je něco malýho. Ale Želetava. Slavíkovice by se nám hodili. Dačice. Dačice, to bude někde tady. My ale nevíme, kde jsme, víš. Bude nějaké většího, teda když jsme někde tady, tak to musí. Nebude to Jemnice? Koukneme do Jemnice, jestli tam mají ulici v Templu, v ten historickým jádru. Ale to skoro kostel, vypadá. Jo, to vypadá u Templu. No vidíš. Tak, a my jsme vyjeli... Někde u kina jsme. Tady jsme... A kino už asi nebude funkční, kulturní ale... dům. Sámoška. Jo, to bude ono. No je takhle hned za hradbama, jo. Hustý. To je vtipný. Tak se pojďme vrátit ke kulturnímu domu. A tak tady to vypadá pěkně. Sem jsme se mohli někdy zajet podívat. To jo, jak se to jmenuje? Jemnice. Jemnice. Ještě tak to máme na hranu. Jemnice vypadá zajímavě. Tak. Je to Jemnice. To bylo teprve třetí kolo. Dneska nám to jde moc rychle. Tak, každopádně tohle... Vidíš se na ten plot. Tohle je menší. Já to dostanu. Přijde, že už jsme ho někde viděli. Myslíš? Ale takových plotů je. Je jich dost, no. No to tady vypadá. Ale já si myslím, že se možná právě na tenhle plot Hněvkovice upozorňovala. To byl jiný, podle mě. To následoval potom takový pozinkovaný. A nebo máš možná pravdu. A my jsme jeli do toho lesa. Do lesa nepojedem. Nechceš do lesa? Tam jsme evidentně přišli na to, kam jsme jeli. No, nebo jsme jeli hrozně dlouho. To je pravda. Vyřešeno. Aha. Možná proto jsme jeli do toho lesa. Tak, pokus dobrý. Jedeme dál. Ještě to můžeme takhle obět. Ne. Tak myslíš, že to bude? Jedem do lesa. My jsme dlouho tady byli, ty lampy si pamatuju. Jo, jo. Když je to tady lampy, tak brzo někam dojedeme. To jo, no, dojedeme, tam byla nějaká malá věc. Takže nemáme paměť. Co se stalo? Nic, jeď dál, to se stalo i předtím. To se stalo i předtím, že jo? Tam je bermudský truhel. Jenom... Zahájí. Já si vůbec nespomínám. Ani jako prostě, jestli je to Morava nebo Česko. To já taky ne. Vůbec nic. Sakra, jako a kde teďka? V klidu. No, jsi tam bych jela. To je takový deja vu. V Čechách je 6200 obcí a za poslední dvě videa, které jsme viděli, tak jsme už ve třetím, to ano, ve kterém jsme byli. Ale to nevadí, my i když ho uvidíme po pátý, tak to je jako poprvý, jo, jo. Takže... To jde o to, jestli to bude bavit diváky, to je jiná to věc. To ano. Dnes můžeme mít dobrý den. To si vzpomínám, já jsem rovně. Fakt? A tam bylo konec té silnice. Jo, tady už si taky vzpomínám, jsme jeli docela dlouho. Jo, jo. Jeli jsme dolů, nahoru, dolů, nahoru. Vzpomenout si. A já jsem říkala, že to vypadá jako někde na horách a ono to bylo někde ve vnitrozemí. A vůbec nevím, kde. Ve vnitrozemí? Tak to nebylo to nahoru toho újezdu. U jaký újezdu? U Olomouce. Tady někde.
Z druhé strany. Asi ne. Nic, jdem dát. Je deja vu, pamatuješ si to? Deja vu, no, pamatuju. Hele, jak bereme zatáčky. Hmm. Ani nezatáčím volantem. Hmm. My jsme dojeli pak až jako úplně mimo sníh. A ještě jsem říkala, jak se tam měnila krajina. 6200 obcí. Hmm. A my si to dáme znova. A to nejde si to pamatovat všechno. Hmm. 35 videí u Dugyho. Hmm. 25 u nás. 5 obcí v každém. A to ještě je víc, most, si vzpomínám. Hmm. Ano, ten mlýn. A my jsme se vraceli k tomu mostu, že jo? Ne, ne, my jsme ho přejeli. A divili jsme se tomu, že se dá most přejet. Jo, to jo, no, to si pamatuju. Není to tak dlouho, co jsme to tady byli. My to taky tak úplně dlouho nehrajeme, že jo? Ale vidíte, jo, je to tu docela pěkný. Jestli jako to vidíte, minule. Tak zase znova, jako minule je to tu jako pěkný. By tady neuběh vůbec žádný čas od té doby, co jsme tady byli naposled. Já, velká silnice. Kam pak jsme jeli asi? Tam jsou koleje. Ale není jistý, že tam bude nádraží. A rozhodně není jistý, že nám to něco řekne. Kraj Vysočina. Jo. A Havlíčkův Brod. Tak to trošku někde jinde. Havlíčkův Brod. A tady někde jsme byli už v Žďáru. A my nevíme, kde teďka jsme. Ne. Je to vlastně jedno. Tamhle nádraží. Na něm už to nebylo nádraží. Hele, Hněvkovice. Hněvkovice. Ne. Hřenovice. Hřenovice. Červený mlín. Ještě ti vedle? Vedle toho mlína? Ještě? Co je tohle malý? Tohle malý? Ne, Hronov. To je jedna trať a pak je tu druhá trať. Hřenovice. No ono to totiž taky už tam nemusí být zakreslený, to nádraží, že? Jestli ne, třeba stříteš. Už nefunguje, stříteš. Nepřemýšlím, že nejsou ještě ty. Tady nahoře. Teda, to je záhada. Ještě nějaká řeka tam byla. Takhle blízko to nebude. Hmm. Hesov, Poříčí, Sázová. Jsme ve Žďáru už, to už mi přijde jakože... Kde je ten Havlíčkův Brod? Tady. Hmm, tam bylo Havlíčkův Brod, že jo? A tady po tý jsme jeli už po té trati. Jsme nějaký mlejn. Tady nahoře je mlejn. Radoňov. Hřenovice? Něco takovýho. Hmm. To přibliž. Hele, my jsme jak nepopsaný list. Jako bychom my jsme jeli ale předtím nahoru, no. Byli, no. Budčice? Zruč nad Sázavou, 11 km. Hmm. Žďár, kde je Zruč? A kde je Sázava? Tady je Zruč, my jsme úplně na druhé straně, vidíš? 11. Tak to zkus ještě po týhle trati, no. Ještě to bych přiblížila, Luky. Jo, já jenom přemýšlím, jestli začít už tady. Jo. No. Smrčná. Ještě to přiblíž. Ještě se vrať tady dolů.
Ne, to je nějaký stvořil. Horní ledeč. Hele, Chřenovice. Chřenovice pod hradí. Cože tady je nějaký hrad? To je nad náma asi někde. To trochu oddal. Myslím, že to on. Ještě, nejsou tam ještě nějaký Chřenovice? Koukám. Sechov. Chřenovice, aha. Tohle je lepší. Tady jo. Jsme. Já jsem zapomněl, že jsem popojel, ale půl kilometru ještě v pohodě, tak ježišmarja. Už jsem to málem pokakal. To je 50 metrů, ne půl kilometru. Mm. Tak to vidíte, no. Ale já jsem si jistá, že předtím jsme Chřenovice nedávali, že jsme ho dojeli dál. Bubutice? Budětice. Budětice. Mm. Tak jdem do Budětic. Věřím tomu, že tato obec vznikla na křižovatce. Garáž. Garáž strážená křížkem. Ano. Modernizace. No, tohle je co pěkný domek. Jo. To mi líbí přes zahrádky. Tohle ta strudla se mi líbí. O, hele, ty polovalby, to je krásný. No nic. Mimochodem takovým okýnkům, těm kukátkům nahoře se říká volský oka. Mm-hmm. Bože, to vypadá jako, že je tam... Spatý a Nepomucký na mostě. To je most, co? Bridge. To je hustý. To je mosteček. To je mikromosteček. Budědice pryč. Schovaný za tím, za Nepomuckým. Nepomucký v kapličce. To moc často nevidíte. To ne, no. Hradešice, Lipová Lhota. Hradešice. Hm. To zná Nugi. Hele, mně to přijde, jako kdyby jsme tady byli s Kristýnou. Tady jsme parkovali a my jsme se šli podívat nahoru na kostel. No jo. A kde to bylo? Kam mi to hodilo? My jsme tam byli, ale nějak jako už nebylo hezký počasí. No byli jsme tam někdy. To je s tím portálem. Jo, opravovaný. S tím medvěda, jak jsme tam hledali někde. Jo, jo. Ne, Kance. Tak tady jsme byli. Tohle je Sušicko, takže už takový šumavská oblast. Pardon, já jsem někam přiblížil, nic jsem se nepodíval. Hele, ty jsi to plánoval, tu trasu. Jo, jo, jo. Hledám. Rabí, Malý Bor. A tohle to jsou Budešice, že jo? Hmm. Já už nevím, to byla jedna z posledních zastávek. Mm-hmm. Jo, to je ono. Tady je kostel. Je to u Rábí. Rábí je největší zřícenina v Čechách, ale je hezká víc z dálky, než přímo tam. Tak. Uf. Máme 5 kol za sebou. Dneska to bylo za 22 minut, to stále ještě ne. Jsme si vynahradili tím posledním kolem tu neznalost toho, jak jsme tam bloudili. Jo, jo. No, tak jsme se aspoň podívali sem. Tady tak to mám rád. Tak se mějte hezky. To bylo zvláštní kolo. To ano. Hej. No tady hlavně, jak jsem nechtěně odjel daleko. No jo, no. Tak se mějte pěkně. Naschledanou. Naschle.